Ahoj, pět se mám hlásit Dr. Z s dalším dílem z hry Far Changing Tides. A já jsem... jsme dojeli minulý týzdí, ono se to uložilo trošičku před, ale já jsem zjistil, že tady je na sonaru normálně zase bednička, no tak ji vyzvedneme. Já půjdu tady na naš... Já si půjdu zahrát zase na jeřábníka. Ačkej, jestli tam vyskočím vůbec, dáme to dolů. Když to dám takhle, můžu to pak vzít a táhnout dolů? Já můžu to táhnout dolů, ok. Ale jestli to nemusí být povolený, ale vypadá to, že ne. Tak, my to připojíme. Tady, boom. A vytáhneme. No, kolik, buví kolik jsem, prčic, buví kolik jsem jich takových už minul. Bedníček. A docela dost jsme jich vytáhli, ale nějaký jsem minul. To bez pochyby. Nevím, jestli v nich může být něco special, třeba jako i ta opravárenská sada. Ne, jedno palivo. Pff, ok. Tak jo, zase jedno palivo. Zase jedno palivo. To mi ale nevadí jedno palivo. Palivo je fajn. Tady... Šlo chce docházet, no, takže tam nasadíme palivo. Počkej. No, musíme nasadit palivo, já tam neprojedu. Asi. To musíme nastartovat, to prkínka. Nastartujeme to, tohle se trošku dáme dolů. Bum, bum. Jenom lehce to dáme, tak jenom takhle. To by mělo stačit teoreticky. A možná i to je moc. Zbytečně. Ale co se dá dělat? Tak, bum. Je! Jsem to nějak posunul. Dobrá, tak. Můžeme to vypnout, hoši. On se to furt hejbe dopředu. Tak, dobrá, no a půjdeme se podívat. Jdeme se podívat. Co je tady zajímavého? Jak pak projedeme ale? To by mě teda tady zajímalo rozhodně. Co je tamhle to? Jsou nějaký, kdyby skafandry třeba, něco v tom smyslu. Tady máme nějaký obraz, výjev. Či co to je? Hop. Hop, hop, hop. Přeskáčeme. Tam, skvělý. A proto nehraju plošinovky. Tak, proto nehraju plošinovky, protože to je tragédie. To jsou nějaký... To jako věže v dálce? Nebo to jsou nějaký lítající potvory nebo něco? To vypadá jak sonda, průzkumná sonda z Hvězdných válek z epizody 5. Okay. Tohle je jako asi to město, ne? Nebo něco v tom smyslu. Co máme tohle z toho? Co to je? Co tím ovládám? Já bych se mohl prvé počkat asi, až mi to ukáže, co tím ovládám. Dobrá, tím ovládáme tohle, ať už je to cokoliv. Tak to asi necháme zatím být, protože nevím, k čemu nám to je dobrý. Takže pojďme... Pojďme... Vylézt dál. Je zajímavý, když si tak teďka jako vzpomínám na tu první hru, že tam nebylo rozhodně, nebo aspoň si nevybavuju, nepamatuju, že by tam bylo tolik jako šplhání všemožného. Jo, jako že by tam... že bychom se šplhali takhle nějak vysoko extrémně. Rozhodně tam byly určitý úrovně, se šlo nějak dolů třeba do nějakých bunkrů či co, ale tady fakt je, yeah, a to mě teďka napadlo, co bude třetí díl, haha, vzducholoď, haha, no jo, to je jasný, tak jo, počkej, kam teď, co teď, co tady mám dělat, tady nějaká páka zase, je, my to otáčíme. Oh, my nadzvedneme celou tu loď a přesuneme ji přes to? Nebo ne?
No ne, my si tam, aha, my si tam dáme plošinu, jasně. Dobrá, takže zpátky. Asi takhle? Je to tam? Jako vzducholoď, to je jasný. Trojka, far. Oh, se to zavřelo. Hej, puste mě. Far. Fast winds, nebo něco takového. Něco winds bude nějaký. Au. Dobrá. O, já to můžu táhnout. OK, a to je mi k čemu jako? Oh. OK. A teď to můžeme spustit dolů. Dole jak kdyby nějaká rampa ještě, jak kdybych tam mohl jít. Můžu tam jít? Co když, jo, aha, musím tam jít asi. Musím skočit dolů a pak jít spodem. Jo, jo, ok, chápu, vidím. Co když spadnu dolů? Co bych teďka skočil dolů, dolů? Kdyby tahle hra měla save, jako kdybych si to mohl manuálně uložit, tak to zkusím. Tak. To je žebřík. Je mi k něčemu ten žebřík? Ten mi k něčemu je, tím jsem vylezl nahoru. OK, takže s jeho pomocí slezu dolů. Nesnáším v hrách lezení po žebříku dolů. Vždycky úplně zkazím a většinou se zabiju. Třeba jako hry typu Half-Life. Dobrá. Tak, teď jsme ale přišli na to, jak to dát dolů a nahoru. To umíme. Jak... To ale otočit. My to musíme otočit ještě. Já se vsadím, že tím budu... Že tím vezmu tu naši loď. Že tím... Tady těch jeřábů je víc vlastně, kolik v dálce jich je toho spousta. My tím otočíme, tím vyzvedneme tu naši loď. Nevím, jak dobře dopadne, protože to drží jako pomocí lepící pásky a modlitby. To je ale jedinej ovládací prvek, který tady je a který už nemůžu jako ovládat. Dobrá, tak zkusíme tady, jestli něco je. Tady nic není. Okay. Tady nic není. A něco dole. Dolů nemůžeme. A já tuhle páku už ovládat nemůžu, to byla nějaká jakože jednorázová páka. Okay. Tak pravděpodobně to musím asi prostě spustit dolů. Ta hra fakt jako není komplikovaná, takže je asi zbytečný dělat nějaký složitosti, ono mě to poslalo v podstatě dolů, takže takže jo. Au, něco jsme tam chňapli. A oh, tam nás blokuje kus. Huh.
Achievement, jsi na to kvalifikovaný? No nejsem. Tam nás blokuje. Tam nás blokovala nějaká spadlá konstrukce. Jak to jo? A my se teďka budeme moc ponořit. Teda možná, počkej, já se půjdu podívat dolů radši. No a prostě nula hudební podkres, což mi dost mrzí. Jedna opravdu z věcí asi, která mě tady nejvíc aktuálně mrzí, je ten nedostatek té hudby, toho podkresu, prostě to je škoda, to je to škoda. Za mě zatím teda mínus, no, v tomhle ohledu. Ale to, co tady jako je, tak je super, že jo. Počkej, proč to startuju? Já potřebuju... Takhle potřebuju. Tak. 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 Jedeme. Hele, to je nějaký bordel. To je palivo, ne? Tam. Není to palivo? Já myslím, že to je palivo. Počkej, vylezeme ven. No to víš, že to je palivo. To víš, že se tam pařuluje palivo venku. Že si to tam tak v klidu plave a... kouká na nás. Jak vyvoraná myš. Plujeme dál. Periskop nahoru, oši. Ať vidíme, kam plujeme. Takhle vidíme velké prd. Velké a naprosté prd. Tady budeme ovládat hloubku. Ale super, to je fakt paráda. To se jim povedlo, to se mi líbí. Rozhodně ten nápad, jakože další epizoda, další díl téhle hry, vzducholoď, by byl, to by bylo super, ty krásy. Si dokážu představit úplně živě, jak tam lítáte a bouřka tam je a větry a... to by bylo krásný. Tady trošku ty citrlce a citrlv, ten vzorec těch bublinek na té přízi té lodi je takový trošku... No jo. Ne? To prčic. To mohli udělat víc random. Víc takový náhodný. Ale dobrý, no. Pohodě. Detaily. To už si všímám už opravdu takových blbostí. Můžeme jet... asi se vynořit, ne? Možná bychom mohli, ať neplujeme zbytečně pod vodou. Ať vidíme, co je nad vodou. Tak. Vítr jakž takž nějak fouká. Mně stejně dochází palivo, takže to vezmeme asi s větrem o závod. Napnout plachty, hoši. A plujeme dál. Já jsem si až nějaký minulý nebo předminulý video všiml nahoře toho světýlka, který svítí. Který svítí, když to máte už jako vytažený ten stožár. To bylo taky vtipný. Další nějaká věž. Počkej, kam potřebujeme dát plachtu? Jo, sem, takhle. Tady myslím, že to bylo. Nebo sem?
No kam to potřebuji dát do prčky? Do pr... Tady. Tak, tak. Tak, jedeme. A do prčic. Ne! Brzdí! Nebo dobrý? Asi dobrý. To byla jenom kra. To byla jenom... Jenom kra. Podíváme se. Napříč. Jak to tady fouká. Možná asi přicházím v nějaký sonar. Podíváme se dolů na sonar, jestli tam nemáme nějaké údaje. Údaje. Halo, údaje. Jsou tady nějaké údaje? Píp. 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 A něco jsme projeli asi. Že by? Zkusíme zastavit. Zkusíme se podívat. Zkusíme skočit do vody. Prozhlédnout se po nějakém bordelu. By mělo být daleko, ne? Nebo je tady? A tady je úplný... Oh, tam je nějaká velká ponorka. Nebo loď. Bude asi tady, co? Je, tady je úplně nějaký betonový dno, totální betonový dno. Já jako nejdu zpátky. Dobrá, na to kašleme, to nemá smysl. Stolik mi to asi netrápí. Mám takový pocit, že ta hra je dělaná na více průchodů. Nenutně ve smyslu, že by bylo... Kdyby jako... Vám to poskytlo nějaký jiný... zážitek, řekněme. Nebo jiný možná výsledek. Ale co jsem teďka tak jako zběžně zkoukl ty achievementy, tak ty rozhodně vypadají jako něco třeba, nebo minimálně některý, který můžete získat až za více průchodů hrou, tak nejspíš. Teda pokud vyloženě ne, nemíjím v opravdu extrémní množství věcí. Což nějaký věci jsem už minul, to vím. Ale tolik asi určitě ne. Takže... Jo, je to, bude to chtít víc asi průchodu. Minimálně kvůli tomu třeba... Nebo ne ode mě, protože já to víckrát asi procházet nebudu. Ale na sběr těch achievementů a některé věci si člověk asi nevšimne hnedka na poprvé. To tak hold bývá, no. Tam nějaký achievement, že stojíte na příti nebo co, ale to nevím, co to je. Možná nejen tak jako, že stojíte, že musíte něco udělat, to je jedno. Já stojím většinou na příti, protože člověk má lepší přehled. Tady je lepší přehled, jo. Tady ne, tady vás to zazoomuje blízko, ale když stojím tady, tak to mi to odzoomuje hezky. A člověk má krásný přehled, jako co ho čeká. Ale pozor, tady jsme k něčemu dorazili. O, brzdi, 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 vole, brzdi, vole. Tady jsme něco objevili. Já jsem si všiml, že teď mi tak napadlo, že my nemáme kotvu vlastně. To je něco, co bych docela asi i očekával tady, ale... Asi není úplně potřeba. Asi to úplně není nutné. Ono ta loď se nějak extra ani nehýbe, takže to je dobrý. OK. A tady máme dělat co? Asi jít pod vodu evidentně. Protože dole nemůžeme, nebo nahoře nemůžeme nic dělat. Čekaj, co když můžeme jít? Ne, už jsem myslel, že se vlezl do toho potrubí. Tak asi ne. Tak, oh, co tady? Ne. To není tak záš, jako
taková záludná hra, že byste museli najít jako skulinku nějakou, která vypadá jako 10 jiných skulinek, ale tahle je o něco malinko větší, takže tam se vejdete, ale do těch předchozích 10 se nevejdete. Tohle je prostě tak nějak jednoduchý opravdu průchod. To je fakt hluboký tohle, ale to je ale jako extrémně hluboký. To je ale jako na mě až moc hluboký. To je jako, že asi já bych tam měl se ponořit možná hluboký, co? Se tam ponoříme, ty bláho. Vypadá to zřejmě asi, že se musíme ponořit. Je to takový trošku vtipný, že vlastně můžeme jenom jít o pár metrů doleva nebo doprava, je tam místo, ale tady musíme vlastně hrát tu hru. Hrát podle pravidel té hry, že prostě nemůžeme. A nebo zase zapomínám na jednu věc, a to stožár. Zkusíme ještě tohle, ale to není zase tak vysoký, ty jo. Dobrý. To není zase tak vysoká sranda. Uiii. Já jenom napnu plachtu, jenom aby mě to trošku přiblížilo. Ale jinak... to nebudu hrotit. Ne, to jsme daleko strašně, tam nemůžu. Tam nedoskočím ani. To... nedoskočím ani ze svý lodě, tyjo, natož tam. Dobrá, takže jo, tak se pojďme ponořit teda. V tom případě. Protože jinou cestu já tady nevidím. A to bude zajímavé. To bude zase, ale určitě vyžadovat oprava rénský sady, protože ta loď mi bude velmi hudba, to je dost jo, po takové době. Ten tlak na tu loď, ponorku, bude příliš velký v takové hloubce. To je dost hudba, kurňa, je tu pěkná, je tu fajn, ale používají opravdu extrémně málo. To je strašná škoda. To je strašná škoda. Boha jo. Teď začíná mít flashbacky. Počkej, to se rozsvěcí to světlo. Jo, to se rozsvěcí, to jsou světla, Okay. Proč najednou mě to přiblížilo, když jsem byl oddálený celou dobu? Pomalu. Zajímavé. Kam tohle vede? Kam tohle vede? Tím se naštěstí asi nepohybujeme vpřed či vzad. Pouze dolů. Do hlubin. 20 000 mil. Světla se rozsvěcí. Oh. A já vidím pěkný prd, protože mám nechutně zamatlaný monitor. Au. Jsem moc blízko. Byla nějaká komora tady přechodová. To jsme asi na dně už. Oh. Ono se to otevřelo. Sezame, otevři se. A ono se to uložilo. A to je ideální případ, protože zde můžu ukončit epizodu. Já vám tak tady děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tenhle díl, tohle video z hry Far Changing Tides. No a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.